Tak jo. House Mystery. Jo. Ben. Prostě oči. Už nás to tady čeká. Dívejte se. Dívej, taková hudba stlumená. A teďka. Můžete stlumit hudbu. Můžete nazvednout mozek a změnit hudbu. A dát jinou hudbu. A mně se líbí tato. Tato se mi líbí. Najdete tady zajímavé hry. Jdeme strašit. Musíte chvíli počkat. Dívejte, už jdou. A vydržte. A jdeme za nima. Jdeme strašit. Ale my nejdeme za ním. Tak ty už jsme měli, jdeme dál. Ale neviděli jsme maminku. Se synáčkem. Jejím. Tak jo, jdeme. Dobře se nám to povedlo. Radši se nebudu ptát. Ale ne, já chci synáčka. Synáčku. Tady je. A je. No, my nejdeme za ním.
Tak jo, a máme další tady hru. Máme... Tak jo. Tak jo. Vyberte si, co chcete. Dance. Já si teda vyberu jenom jednoho. Jako OK, ale co to má znamenat? No, nevím, a převlečte si ho, jak chcete. Ale nevím, jak chodí. Dáme si na hudbu. Trošku jakože musím v klidu. A vy s ním budete prostě... Nevím, a jdete na další. Jo, něco prostě uděláte, já jdu na další, nevím, prostě. Jo, teď vám to jenom tak ukazuju, prostě s ním to něco. Další. A jdete tam. Denně světlo. A pustíte to. Můžete to tady smajlíky. Můžete zvětšit hlavu. Zvětšit tělo. A dívejte se. Prostě něco můžete házet. No prostě si s nima můžete hrát. Dodívejte se až do konce a doufám, že se vám to líbí. Doufám, že jsme si ukázali víc her a ještě si ukážeme toto. Takže vybereme si třeba toho. To je na vás, koho si vyberete. Prostě nevím, uvaříme kukuřici a jahodu. Takže kukuřici dáme třeba sem.
A počkáme. Tak. Teď ji třeba osolíme. Tady dole. Tady dole dejte takovou ten sůl a pepř. Toto. Mačkněte to a máte tady prostě všecko. Jo, třeba to dáme tunu kečupu. A bude to extra pálivý. Takže teďka třeba tu jahodu dáme sem. A dáme to moc pálivý. Tak. Teď to budete mít tady na talířku a teď mu to dáte. Teď se uvidím. Ale žádné reakce. Takže dáme toto. To. Jo. Ale nedal by do pusy toto. Tak ono asi jí všecko. Protože ta holka to nejí. Když ji to nabídnu, tak ona to nechce. Ale on to chce, tak já mu to úplně usmažím všecko. Prostě bude to hnusné jídlo. Tak já už smažím druhé jídlo. Už to má tady na tácu. Ale my mu to dáme ještě na pánev. Tady mu to osolíme brutálně. A můžete udělat samozřejmě i dobré jídlo. Doufám, že se vám to bude líbit, jako můžete tady dělat toho víc věcí. Snad nemusíte jenom tuto hru. A ještě si zahrajeme, můžete dělat sushi. Tam mu vypráším prach. A teď si to sní. Fuj. A že mu to nic nedělá. Tak plán mi nevyšel. Tak a teď si zahrajeme tuto. Sušiky. Tak jo, počkáme, než přijde plašatá babka. S 2 vláskama. Teď si přibavujeme toto a to. Teď to třeba tady dáme do strojů. A jdeme placky. Tak. Teď třeba osmažíme. Dáme na plno pánev. Tak. A dáme to tady. Třeba dáme první rýži. Pak toto, pak to. A už jenom zabalíme. Tak, teď půjdeme sem. Tak. Jo, a pak dáme toto. Tady to nějak dáme. A
Můžu si k tomu dát brýle. A tak, a dáte dál. Ono jí to dojede. Teď si veme hůlky, můžete si to klidně tady dole vyfotit. No a čekáte, než to dojí. Tak jo, dojedla to a teďka dáte tady kolečko na vrchu. Ona odejde, pojedete zpět a máte tady dalšího zákazníka. Tak jo, máte tady plných horů. Doufám, že jsme si ukázali ty hlavní, ty, co jsou lepší, dobrý, tak prostě stačí jenom si to stáhnout. A teďka tady, jestli vidíte, jak to tady přesouvám, to je Happy Mode. Přepište si ten nápis, klidně si to vyfoťte, jo, blik, jo, vyfoťte, dávám čas. Doufám, že to máte vyfocený, klidně vám to ještě takhle vyfoťte, jo, dobrý. A teďka, tak tohle si stáhnete přes Google. A prostě tady napíšete Happy Mode. Jo a tady dáte ten první 2026. A tady dáte Whole Install. Jo a pak dáte co to po vás bude chtít, ale já už jsem to dělala, já už to mám, ale vy to uděláte. No a potom tak to zapnete takhle. Jo, budete to mít takhle. Jo, akorát reklamy. Ty budete tady. Tady do Google napíšete to, co boca klidně napište do komentářů, kdybyste nevěděli, tak já vám poradím. Tady máte to, co je teda jr. Tady to rozkliknete, dáte install a potom už to budete mít. Pak to vypnete a budete to mít tady. Stáhla jsem si tam to, co world, taka boka, Word, Hair Salon 4. A jako je to dobrá hra. Takže bye bye.